Dobrý den, zdravíme vás opět od Janoutu. Ahoj Honzo, o čem si budeme povídat dneska? Ahoj Jani, minule jsme si povídali o firmě Gerler, dnes si budeme povídat o firmě Givenchy. Givenchy, Yves de Givenchy, představil roku 1953 svoji první módní kolekci. A ta se tak zalíbila herečce Audrey Hepburnové, že ho požádala, aby jí navrhl kostým a vůbec všechny šaty do filmu Sabrina. A nejenom to, o 4 roky později potom navrhnul samostatný parfém právě pro Audrey Hepburn s názvem Lanterly. Speciálně jenom pro Audrey? Tak on původně speciálně byl jenom pro Audrey. Jí se líbil tak, že v podstatě z toho vzniknul název ten Lanterly, což znamená zakázaná, a o tom jsme si povídali o celé historii v předchozích dílech pořadu. No a nejenom kvůli tomu, protože skandály samozřejmě hýbou světem a lidi si je pamatujou, a nejenom díky tomu je tato značka jednou z nejoblíbenějších světových značek. Typickým znakem pro Givenchy jsou 4 G-čka, která jsou spletená do takzvaného propletence. Extravagance de Amaryjš s hlavní ingrediencí Vistárie byla představena z tváří modelky Evy Hercigové. Vistárie? Evu Hercigovou znám, ale Vistárie jsem si musela vygooglovat. A víte, co je Vistárie? To je taková jako rostlina, okrasná rostlina, co vám roste na zahradě. A když vám něco visí na zahradě takhle, a je to fialový, a není to šeřík, tak to je ono. Yves de Givenchy navrhoval také interiéry, například pro hotely jako Hilton, anebo i pro automobily jako Continental Mark V, model z roku 1979. A co tady máme? Co tady máme za krásné vůně? Tak já jsem si připravil linie, které máme na prodejně. Máme i některé historičnější vůně, například již zmíněnou Extravagance de Givenchy. Právě s tou úžasnou rostlinkou, kterou si popsala. A jsou to takové těžší vůně. To je vůně, která potřebuje trošku víc času. Určitě. Se rozvonět tahle. Určitě. Nejoblíbenější třeba vůní našich třeba i babiček právě je Amaryjš. Je to toaletní voda a voní podobně jako ten Extravagance. Akorát mně přijde na můj vkus, že je ještě trošku těžší a potřebovala by ještě více času na rozvonění. A tohle je ta vůně, co používala Audrey Hepburnová. Tohle není ona. Ne. Ty vůně, co používala Audrey Hepburnová, tak vlastně vycházejí z téhle linie Lanterly, kde je parfémovaná voda, toaletní voda a parfémovaná voda Intense. A ani to nejsou ty původní, protože řada ingrediencí dnes již je zakázáno použít. Jsou to hlavně vzácné ingredience a vlastně muselo se nahradit anebo se museli syntetizovat uměle. Tohle to je ten parfémovaný, ta parfémovaná voda, která je nejvíc podobná té původní Lanterly. Dokonce dodrželi i relativně ten flakon. To voní nádherně, ale... A je nádherná. Je sladší. A každému připomíná něco jiného. Dokonce klienti někteří mi říkají, to je cukrová vata, jiný si pod tím představí pouť a někdo zase něco jiného zmládí, třeba koláč, který pekla babička. Prostě je úplně zahalená do takového tajemství a tajemna. To taky něco připomíná, nějaký jako sisinky nebo něco takového. Třeba. No, nějaký jako bonbony. Potom samozřejmě je... opravdu nádherná. Potom samozřejmě je tady ta odlehčená verze v toaletní vody. Ta je trošku jemnější a kdo nesnese intenzitu té parfémované vody, tak právě často si zvolí tu toaletní vodu. A potom tady vlastně stejní tvůrci, kteří ji dotvořili dnes, tak vytvořili ještě tu Intense, která je o trošku jiná, je trošku víc dokořeněná, ale má pořád ten nádech té původní Lanterly, kterou používala Audrey. Má ten nádech. Úplně přesně, jak to říkáš. Moc zajímavá a hezká vůně, musím říct. Taková taky letní mi přijde spíš. Ta toaletka, ne tahle ta Intense, ale tyhle dvě takový letní.
Můžou být. Samozřejmě řada žen používá tu parfémovanou vodu také na zimu. Ale říkám, na každém se rozvoní jinak, na každém ty ingredience se rozvoní jinak, někomu do lehka, někomu do těžka. Potom vlastně docela oblíbená linie je tady Irresistible, kde původní vlastně byly takhle Life Irresistible, ať už parfémované vody či toaletní vody. Ten obál vlastně mi připomíná hrozně pro mladší generace. Hodně jsou do sladka. Zase je tam kytičky. Jsou tam kytičky, jsou tam cukrátka. Jsou takové hravé. Vlastně jsou to linie starší, které dneska možná se dají ještě sehnat někde na internetu, nebo se dají objednat ještě třeba za zahraničí. Distributor už tyto nebude distribuovat v Čechách. Nevím, není známo, jestli Givenchy s touto linií končí úplně v té podobě, jaké byla, ale co jsme již tady probírali, je absolutní novinka z této linie. A to je nový Irresistible z roku 2020, kde je dominantní hruška. Není tak sladká, je spíš svěží ta vůně. A musím říct, že ze všech vůní, kromě Lanterdy, tak za ten rok 2020 si lidé buď z Givenchy odnesli Lanterdy, nebo si odnesli Irresistible nový. Protože to je neodolatelná vůně, jak už má i v názvu, ne? Potom tady máme ještě starší linii, Dálie. To jsou většinou parfémované vody, které bohužel už také distributor nebude distribuovat, dají se sehnat ale na internetu většinou. A jsou to zase takové elegantnější vůně, jsou to do společnosti. Dokážu si pod nimi představit takové ty starší honosné dámy, které mají perly, spoustu zlata, 10 prstenů na každý ruce jeden a jdou na ples. Opravdu musím říct, že každý by si představil třeba, že to musí stát hrozně moc peněz, ale Givenchy mu se povedlo vlastně do té vůně za super cenu vtěsnat luxus. To jo, takhle voní normálně vídeňský kavárny, protože jak tam sedí ty babičky přesně, které jsou trošku jakoby líp situovaný, tak takhle voní vídeňský kavárny, směs vůně kávy a tohohle parfému, bych řekla teda. On tomu v podstatě odpovídá i ten obal, když se podíváme, tak třeba tady ten má ten, to zlato v sobě a opravdu jsou to nádherné vůně. Možná, že časem se zase vrátí z distribuce do Čech těchto vůní, protože lidé se na ní zvykli. Jo, jsou si zase podobný, tohle to je nektár, je takový do sladka víc. Proto má v sobě ten nektár. A je to, jak jsme se bavili, jak jsou ty parfémy opravdu pro mladší a starší generaci, tak vyloženě tohle je parfém pro starší generaci. Já třeba si myslím, že mě by z toho i bolela hlava, kdybych ho měla. Je to možné. Je to možný. A poslední řada, kterou tady mám od Givenchy v dámské verzi, to jsou Ange ou Demon. A to jsou vlastně zase vůně, kde žena má být anděl i démon zároveň. Někdy mi přijde, že jsou lehké a potom přijde den a já najednou říkám, mě z toho bude bolet hlava. Ale jsou zajímavé. Velice oblíbené vůně v duty free shopech, hele. Já jsem, vždycky, když jsem někam jako letěla, tak jsem se chodila koukat do duty free shopu a tak. A co si tam ty ženský nejvíc kupovali, byla tohle z toho Ange ou Demon. A potom je ještě odlehčená parfémovaná vůně Ange ou Demon Le Secret. Tajemství. A ta je lehčí. Ta vlastně je ještě víc oblíbená než ta původní Ange ou Demon, tak je oblíbená i u mladších ročníků. Krásná, krásná vůně. A nakonec tu máme pánskou linii,
A to jsou gentlemani. Těch gentlemanů je... Málo na světě, skoro žádný. No to máš pravdu, ale těch druhů vůní s názvem gentleman je asi 10. Do Čech už se dodávají tak 4-5. Já jsem vybral samozřejmě zástupce, mohl bych tě všechny ukázat. Samozřejmě od toaletních vod, přes parfémované vody. Oni mají podobné základy, ale jsou sportovní až do toho vysloveně gentlemana, takže elegantní. Já jsem třeba teď vzal gentleman Givenchy a to je, ta patří mezi takový ty první gentlemanský vůně. Někoho mi to připomíná, nějakého bohatého strejdu. A potom, a to je zase moje srdcovka, Gentleman Only. A to je Absolu, což je absolutní. A je to těžší vůně, hodně kořeněná. A pro mě je to třeba typický mít, čím těžší vůni pro mě, tak na mě se rozvoní do lehka. Já nemůžu mít třeba toaletní vody, nemůžu mít sportovní vůně. Potřebuji víc orientální nebo hodně kořeněné vůně. To chce opravdu asi zkoušet, prostě hledat, než člověk najde to, co mu opravdu sedí. Určitě. Tanita je takový pro mě top zase. Mm-hmm. Ta musí být na kůži, aby vynikla, podle mě. Určitě. Tak ti děkujeme, Honzo. Hele, Givenchy, jedna z nejoblíbenějších parfumistických firem na světě a jedna z nejoblíbenějších hereček vůbec, Audrey Hepburnová, to je skvělé spojení. Děkujeme. Nemáš za co.